A dneska to bude Brawl Stars. Jo, mám tady speciálního hosta. Jmenuje Zase se... já, že jo? Jo, přesně. Zase já. Bude to zase on. já. Zase on. Jo, to je ten čura. To je další. Jo. Super. Kde jsi to čmajznul? No jsem to měl v tomhle, ne? V tomhle. Co tam děláte? Přeju vám hezký Velikonoce, Jo. stejný den, jako jsme natáčeli to, jo. Jo, je to stejný den. Má kočku, dáme dua, jo? To nevadí. Vadí? Nevadí? Nevadí? Nevadí. Jo, tak No tak, kočka mi totálně rozbila. dám si El Prima. No, to je jedno. Komu máš El dávat Prima. hlas? Já taky ne. Děj, vem si El Prima. A proč El Prima? Protože to je dobré. Dělej tohle nejlepší. Čekaj, a nezajímáš. Kamo, on je strašný noob. Všechno se vystřihne. Je to mě. Jo. Tady dám nějaký upgrade. El Prima. Já nechci. Kámo, tak jsme prohráli úplně A totálně. proč? Je lepší, dělej. Ne, tak já nebudu s tebou hrát. Ready. Nebudu s tebou hrát. Ale tohle Nebudu s- je lepší. Nebo jak se jmenuje? On se El Prima jak nehrou. No, El Prima, tady máš mara. Já nedám rady. No to mi neříkej, že jsi vzal další. Ona zase něco ukradla kapka. Máš štěstí, Valička to není. Jo, tak jdem hrát. Pojď se mnou na střed. Plask! No. Jo, je, asi na páse, možná šla dolů, nevím. Dobře, Vicky. Berto. Zima ti není, víš? No. Dobře. Dobře, Vicky. Jo, doma. To došlo. Štička mi nevyšla. Ty jsi tady? Nejdou po mně všichni. To je spiknutí tohle. Nejdou po mně všichni. Ten děda dostal to klíče. Má klíče. To je tvůj děda. No. Aha. Bylo to, že on tady bydlí na ploči, tak mu říkám, ty děta. Prostě jsme mu začali říkat děda všichni. Aha. Tak, hrám jo, abyste se mnou... To je v keře, jo. Tipni. Ne, on mi odjel. Wow, pomož mi! Já zabil toho. Pomož! Nemůžu. Dobře, jsem to vyfajtil. Jsem legenda. Vidíš, jsem říkal, že tohle kombo je fakt dobrý. 18 powerů, teda co? No, šelina mě odešla. A je, vzpomněl se jí tam. Všichni, mám 20 powerů. Ne, on odchází. Tak pojď, pojď ty. Pojď tam. Já ho zabiju. Zabij ho. Jak to, že máš 20 powerů a já jenom 8. Hotov. Máme mít spolu, já jsem ještě ani jednou neumřel. Zemřel Byl jsi. vlastně jednou. Dobře mi. Jdem do lobby. Do lobby. Jo, tak jdeme opening. Já mám rare, ale vypadla. No, tak to jsem nechtěla. Super. No, epic. Mám epic. A já taky. No, kojím. Ty máš úplně to stejný. My máme úplně to stejný, bro. Kámo, tak to jak si tím může stát? Počkej. Nevím. Teď nedám. Ježiši, cenzura to. Teď nedám. Ne, to je Tak špatný. dej tenhle. No, tak to už Jo, to vůbec. můžu. Dej to. Záleží jaká je mapa. Prosím. No tak to ne. Jo, to je nejlepší. A ježiši, taky jsem na Edgara. Vem si Griffa. Ne, Edgara, na tuhle tu mapu jsi Já našel. nemám Edgara. A máš. No, to doporučoval bych jsem ti
Tak já jsem Edgara, protože on to je strašný noob. Já? Hej, proč to máš ještě primo, když já už mám něco jiného. A já už jsem startoval. Jo, nějak se mi to opozdilo, jako... Kámo, já už jsem ve hře, už nám tady odcházejí lidi. Dobrý, funguje to. Hraješ, dobrý. Devona je mega dobrá na dálku za prvý. A první je mega dobrá, prostě ona. A se skinem je ještě silnější, ale taky nejsou i slabá. Kámo, že byste mi šli pomoct. Já jsem mrtvej skoro. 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 Jsem mrtvej. Prej skoro, jasný, vole. No jsem nebyl, no, teďka jsem už. El primo! Cípni. Dobrý. Wow. Dobře, Stu. Stu je fakt legenda. A ty to budeš vydávat na jednou ty videa, nebo? Jo. El primo! No tak nic. Máš El primo. A, teda ne. Kámo, oni už Ne, ne... cípni. Jak to však jsem to nepoužil? Ale mě to píše, že jsem použil abilitu, i když jsem ji nepoužil. Protože máš postižený noob. Cípni. No mě zabil kůl. No tak to ne. Tak to ne, no. Tak to ne, no. Čete. Cípni. Kam jdeš? Pojď sem, kam jdeš. Dobrý. Pojď sem, kam jdeš. Chicken nugget. Chicken nuggetky. Chicken nugget Šum. McDonald. Hej, znáš to od toho? Chicken nugget McDonald. Cípni, mě zabil. Kámo, Stu, to je legenda. Legenda seš ty. No, protože tady všechno chráním, veď. Wow. Dej to odběr, jo. Legenda, ale že byste pomáhali, vyčura. Však já se snažím, ale Cítni. Ne, ona se healuje a já tady umírám. Chicken nugget. Chicken nugget McDonald. Cípni. No, konečně. Kámo, teď musíme jít, vole. Cípni. Totálně. Zabij ho. Ale kámo, ty jsi jenom o trezoru. Kámo, ty jsi chicken nuggetky. Chicken nuggetky? Chicken nuggetky nám přišly přímo k trezoru. Kámo, s tebou to nechce hrát. Dám ti like, nebo ne? Kámo. Epic? Epic. No tak jsem vypadne mě. Chicken nugget a McDonald. Tak dobrý. Já chci chicken nuggetku. Jak jsem na tvý vypíně, tak jsem to tady. No mě taky právě. Asi. Nechceš jít k tobě. To je jako dovnitř. Jo, to bude lepší. Hele lidi, my teďka na chvíli stopneme natáčení. Jo, po této hře. Jo, protože to moja tak není zase. No tak miluji tvoji mámu. To však si ještě někdo Já vidím ji každý den. Na basketu. na basketu, když tam nechodí. Mámu. Moje máma tam možná, ne, nikdy. Já chodím sám domů, víš. Jenom někdy je tam táta. Ale máma málo kdy. Ve čtvrtek hodně, ale v úterý chodím sám a někdy ne. Jsem nejlepší za taru. Zase to si viděl. Pšum. Ne, Kámo, no, všechno zabili. ty seš noob. Já? Mare, ještě ne. Jsem zase řekl Mare. Cítni. Zase řek smore. Co jsi to řek? More. Ne, on je zabije skvík. Na který já si šetřím powder. Pa. Hej, kámo, ten můj vypadá jako ten Grimace. Ten buff tak vypadá jak Grimace. Že jo, kámo. Jaký Grimace, vole. Grimace, ty ho neznáš? Ne. Ani Grimace Shake. Jo, už vím, takový jsem McDonaldku. No, Jo. Já jsem ho nikdy neviděl, jako by ne. Viděl jenom. Videích ho vydám.
Wow. Tak pojď sem. Típni. Chicken nugget McDonald's. Chicken nuggetky, jo. Chicken nugget. Dobrý den, kam máš zad? Vy si oběd na pisu. My jsme vlastně natočili 3 videa. 2. Jo, ale ještě přece ještě jsme natočili tu sponzora. Jo, takže jakoby... Takže 3, no. Tak po té hře stopneme natáčení a jdeme, ne? Jo. Kamo, to bude asi docela dlouhá hra. Zatím vedeme my, jo, ale já jsem nebyl ani jednou u jejich trezoru. Tak já jsem tam hodil jenom ultimátku. Já tam ani nedošla. Mám docela Para. Vyhráli jsme. GG. Yes! Jsme lepší. Musíme zatleskat, pojď. Jo, přesně. No a teďka stopně natáčení a jdeme dolů. Jo, počkejte hned. Ještě tady si má lidi. Jo, fakt.